Bude se jednat o můj nový workshop, když za mnou Eli přišel s tím, jestli nemám zájem a viděl jsem, se kterými lidmi spolupracují, tak jsem do toho šel velmi nadšeně. Bude se jednat o další workshop, který shrne nahromadu všechno moje know-how. Podle mě je to nejsilnější médium. Dokáže ovlivnit své diváky mnohem víc než klasické zdroje informací nebo reklamy. A musí se s tím pracovat velmi opatrně. Budu tam ukazovat i případy, kde se to třeba úplně nepovedlo. Generace Z pro změnu podle mě je jedna z nejhůře uchopitelných generací vůbec. Já jsem prošel řadu sociologických dat a součástí mé práce pozorování, jelikož pro generaci Z natáčím videa, tak musím pozorovat hodně, takže to tam budu taky shrnovat. Já věřím v mé 6leté know-how, v to, že skutečně vnímám svět kolem sebe a tu platformu, na které působím, zpracovávám informace a mám skutečně velký rozsah toho, co dělám. Tak věřím a doufám, že dokážu co nejvíc toho, co jsem se naučil, předat dál.